Takže čus lidi, vítejte u nového videa, dneska je to se mnou Honza, Michal, čus, a Matěj. A ještě Samuel. A dneska budeme skákat na hřiště, konečně ne ve škole. Oni jsou pod dohledem školou, tyhle tři, tady ty líci, a my jsme tu volně, takže oni nebudou moc lézt, tak to jsou dětky a vojny. A my jo. Jo. Tak jdem na to. Takže čus. Chale, natočím.